Dopak se nám to tady probudil. Pojďte se se mnou připravit na svatbu. Zatím si povíme něco o mně a něco o mém podnikání. Já jsem si vás teda vzala do kanceláře z toho důvodu, že tady mám teďka nejlepší světlo po ránu. Za druhý, přece jenom budu trošku povídat o podnikání, tak aby to bylo takový tématičtější. Jinak teda na celou přípravu mám 1,5 hodiny. Normálně mě všechno trvá třeba do půl hodinky, jo, ale tím, že chci připravovat trošičku víc, tak doufám, že to všechno stihnu. Kdybyste náhodou nevěděli, kdo já jsem, což asi vědět ani nebudete, já jsem Štěpánka. Přes 3/4 roku máme svůj vlastní e-shop. O tom, jak jsme vůbec celkově začali, jaký trápení jsme měli, kolik věcí se nám vůbec nepodařilo, to já vám budu povídat nejspíš až v jiném videu. Teďka bych vám spíš chtěla říct, co nás jako čeká do budoucna. Chystá se spousta novinek. Akorát teďka prostě nějak vůbec nestíháme. Jeden takový menší spoiler, co se produktů bude týkat. Tohleto bude hlavní novinka se spousty motivy, našimi motivy. Tím, že já ještě nemám jakoby e-shop na full-time job. Hodně lidí neví, že vlastně ještě pracuju. O to je to ještě horší. Já bych vám vlastně chtěla říct hrozně moc věcí, ale ještě vám je nemůžu říct, protože to je buď v začátcích, prvé jako takový bodíky, který chceme mít, nebo ještě to je jako v nedohlednu, ale zároveň to ještě nechci prozrazovat úplně, protože to jsou prostě naše nápady. A známe lidi, že člověk vymyslí nápad a za 2 měsíce ho někdo zrealizuje místo vás, abyste to sdělili. Co se týká úplných novinek, vám ještě zatím prozrazovat nebudu. Máte se určitě na co těšit, protože to bude nabombený. Jako celkově je pro mě docela těžký mluvit po ránu. Úplně mi přeskakuje hlas, je to docela vtipný. Snad vám to nevadí. Normálně třeba jako make-up vůbec nepoužívám, ale na nějaký speciálnější události, protože mi pak vadí celý den mít na sobě tu vrstvu a nejradši bych to celý sundala pryč. Kdybyste náhodou nevěděli, co vyrábíme, tak máme skleněné desky s fotkou, máme i mapy na vybarvování vašich cest, kde jste byli. Máme také znamení, jak společné, tak jednotlivé. No máme toho spoustu. Pak máme ještě skleničky. Samozřejmě se budeme nadále rozšiřovat, že ano. Ale všechno prostě po malých krůčcích, že to prostě není hned. Ale můžeme vám tady dát teďka takhle 20 produktů. Celkově mně přijde, že jsem docela jako nemluvný člověk, nebo takhle. Jak kdy a jak s kým. Ve společnosti mi přijde, že jsem úplně mluvný člověk. Proto je to pro mě i docela jako těžký, takhle jako povídat. Vykašlete se na to, co vám ostatní říkají. Prostě když to dělat chcete, tak to dělejte. A vyprdněte se na to, co vám kdo říká. A hlavně, jestli vás někdo schazuje a říká vám, že něco nedokážete, tak prostě takovýhle lidi úplně eliminujte ze svého života, že vás akorát budou stahovat dolů. Kolikrát my jsme slyšeli, že do pár měsíců skončíme, že to nevydržíme, nesmyslný jako řeči okolo a nejlepší, co uděláte je, když takovýhle lidi eliminujete ze svého života. Nebudete přijímat zbytečnou jako toxickou energii, která vám akorát ubírá, než dává. Co se týká toho, jestli bych někomu doporučila podnikat, zkuste to. Nic s tím neskazíte. Akorát samozřejmě lepší je mít nějaký svůj základní kapitál, než si půjčovat a mít svoje peníze a pak si můžete zkoušet, co jenom budete chtít. A prostě buď to vyjde, nebo to nevyjde. Pro mě je lepší riskovat, než to vůbec nikdy neskusit. Jak se říká, neskusíš, nevíš. Všechny zajímají peníze. Nejčastější otázka je základní kapitál. Každý ten základní kapitál má úplně jiný. Asi i natočíme video o tom, kolik třeba my jsme museli ze začátku zainvestovat, aby jsme vůbec tady to mohli rozjet. Trošku si to víc rozebereme. My chceme moc někomu se do toho vůbec jako rozhoupat, protože někdo
může mít skvělý věci, skvělý produkty, které by spoustu lidí zajímaly, ale nemají prostě tu odvahu. Musíte si říct, že o nic nejde a bude to dobrý. Když si to budete říkat, že to bude dobrý, tak to bude dobrý. Záleží, jestli to bude dobrý za rok, za 5 let, ale důležitý je vydržet. Věc, se kterou se teďka setkávám na sociálních sítích a která mě úplně vytáčí, jsou rádoby milionáři, co vám raději, jak máte podnikat, nějaké jako marketingové strategie, samozřejmě. Podle mě jako 90% lidí má e-book udělaný prostě přes AIčko a oni tam de facto dají informace, které jsou úplně jednoduše dohledatelné na internetu. Jestli chcete ušetřit nějaký peníze a tady nějaké jako základní e-booky, napište si to sami do toho AIčka a ono vám to vylítne, jo. Nemluvím teďka jako o všech, ale jako sama vím, máte to z vteřiny na vteřinu, jako jestli vám někdo tady garantuje, že za týden budete mít 100 000 odběratelů nebo sledujících, tak takhle to prostě podle mě nefunguje. Podle mě je lepší spíš jako opravdu po malých krůčcích, ale vytrvávat. Docela chyba, kterou jsem včera udělala, je, že jsem si včera nabarvila obočí a mám moc tmavý oproti mým vlasům. Co mám dělat? Nebudem se hroutit, protože o nic nejde, že jo. Cůvka. Koupila jsem si hnědou řasenku s tím, že jsem chtěla, aby prostě ty řasy vypadaly co nejpřirozeněji. Prostě stejně nepřijde, že to je černý. Nechápu. Prostě ono to je fakt hnědý. Stejně mi to přijde černý. A přitom to jsem viděla na TikToku. Vypadalo to prostě krásně. Takhle teda vypadá můj make-up, musím tady ještě očistit oči. Ještě si musím udělat vlasy, ale u toho vám asi povídat nebudu, protože u toho se potřebuji soustředit, abych si ty ruce nepopálila. Asi se uvidíme u toho, jak už mám hotový vlasy a co si vlastně vůbec beru na sebe. Takhle vypadají moje vlasy. Já jsem tady něco úplně jiného, ale nestíhám. My už teda vyrážíme na svatbu. Je teprve 9 hodin, ale musíme ještě nabrat další spolucestující, takže ono nám to nějaký ten čas zabere. A ještě tady máme jednoho pasažéra, kterýho musíme předat na hlídání. Jak se ti líbí na svatbě? Ale nechtěla by si vlastní. Teďka vám řeknu tajemství, jo? Naše svatba bude v Itálii. Jako slavnostní jídlo bude předkrm bruschetta, potom carbonara a dessert tiramisu. Já s tím souhlasím. A hodně carbonara. Tak já už jsem vlastně. Ale tomu se říká domluvený signál. Je to v pohodě ještě na tak 5-6 let.